Tohle je cesta na Lukomír, kterou jen tak nikdo nejezdí. Ale vy, díky OM Overland, tudy pojedete. Je dobrý, ne? No, krásný. Náš výlet začal kousek od města Konic. Mířili jsme do vesnice Lukomír, do unikátní, dříve velmi odlehlé vesnice a nyní velmi zajímavý turistický cíl. Tohle nádherné stoupání začíná kousek od známého atomového bunkru ARK-0 ve vesnici Spiliany. Je zde spousta míst, kde nechcete potkat auto v protisměru. Jeli jsme raději klidně a rozvážně. Přece jenom tady, pade ze srázu, to nechce nikdo. Po vjezdu do lesa se asfalt ztratí a cesta rapidně zúží. Les klame tělem. Je to zdánlivě prázdný les, který láká k tomu se někde schovat a přespat. Jenže při troše pozornosti jsem velmi rychle zjistil, že je plný domků v různém stavu dochovalosti. Jak jsou tady ty stopy od těch od Golfu 2? Máme pocit, že kdybychom neměli Jeep, tak to nedáme. No a co tady stojí? No hádejte. Golf 2. To je prostě balkánský zázrak. Takže kdo chce ušetřit za Jeepa, rozhodně Golf 2. Praxi prověřený. Takže jsme i přes pomalu padající noc jeli dál a dál, až k místu, které je sice obydlené, ale úplně magické. Pod rouškou noci jsme rozložili stan, uvařili večeři a šli spát. Až ráno odhalilo toto úžasné místo. Blatačko jezero. Ráno jsem šel pozorovat východ slunce nad Roklí, kde teče řeka Rakitnice. Ten výhled a klid, to bylo opravdu něco nádherného. V okolí je vidět, že vesnice Blace už dávno neplní svoji funkci. Z mnoha domů už zde stojí pouze zbytky obvodových zdí. Ale zároveň je zde vidět, že probíhá postupná a pomalá přeměna na jakousi chatovou oblast.
Po chvíli jsme usedli k snídani, horký čaj, chléb, salám a nádherné panoráma. Co víc si přát? Než vyrazíme dál, jak jsem se přišel rozloučit tady se společnicemi, který nám dělali společnost dnešní noc. Lehce průpávali a dodávali tomu takový zajímavý faktor našemu spánku. Nastal čas vyrazit dál. Směr Lukomír. Mix podzimních zrzavých lesů a holé zvlněné krajiny. To je úžasná záležitost. Cesta tady není nijak náročná. Jde projet běžným osobním autem. A na druhou stranu jsem si zde uvědomil, jak velký rozdíl v rychlosti jízdy dělají velké, lehce podhuštěné pneumatiky a vyšší zdvih pérování. Naše cestovní rychlost oproti ostatním autům, co jsme občas dojeli, byla výrazně vyšší a přitom jsme jeli bez pocitu, že by tím auto nějak trpělo. Tak už jsme kousek od Lukomíru. To je vlastně tamhle ta vesnice v dálce. Dochází nám voda. Takže dobereme vodu a dojedeme do Lukomíru. A jsme v Lukomíru, nejvyšší bosenský vesnici, která se teda mění před očima. Před 5 lety to byla vesnice, kde byla opravdu bohem zapomenutá. Nicméně teď to vypadá úplně jinak. Půjčovna kol, odstavný prostor, nový fasády, nový střechy, nový baráky, spoustu turistů, 2 hospody, prodejny suvenýrů, dokonce přibyl záchod. Jo? Kde je to kouzlo zapomenutého kraje? To už tady není. Krásně je to tu furt, ale genius loci se začíná s přibývajícími turisty dost vytrácet. Mi to dokonce připomíná odlehlý měst vesnice v Gruzii. Ale... Smrdí to strašně. Hele, nemáš něco na noze? Ne, já ne. No tak to asi dobře. Máš to tam? Nemám. Fuj. Tady je úžasně, jak se tady snoubí ten turismus s tím původním stylem žití. Na jednu stranu velmi základní způsob života, porozpadlý baráky, zkombinovaný prostě
s moderní turistickou infrastrukturou. Zajímavá kombinace. Věřím tomu, že když se sem člověk podívá za 10 let, tak už to tady nebude stejný, bude to jiný. A když si z toho uděláš tohle, tak to máš normálně ovenu. Začíná záchrance, no tím ne, ještě tím novějším. Tohle je nejčastější nákladák v místních poměrech. Naprosto nesmrtelný auto. Tohle jsou přesně místa, kde člověk pozná, který auta vydrží a který nevydrží. Tak Mercedes 5090, tak to rozhodně vydrží. Je to Mercedes 509D. Jo, ten taky vydrží. Já jsem si dal práci s tím, aby při natáčení nebyli turisti vidět. Ale oni tam jsou, však uvidíte, až se tu někdy zastavíte. Z Lukomíru jsme údolím Dugopulie samozřejmě zamířili na další velmi známé místo. Horu Bělašnica. Údolí budí pocit opuštěnosti, který je však jen zdánlivý. Zde určitě někoho potkáte. Stoupáme na vrch Bělašnica směrem do vesnice Lukomír, kde tam bude nádherný výhled nejenom na Sarajevo, ale i na ten Lukomír. Je to lyžařský středisko nad Sarajevem. Jak jsem říkal, že nejlepší balkánský offroad je golf, tak tady zrovna jeden leží. Nicméně tenhle už asi po svých odsud neodjede. Stoupání na Bělašnicu je celkem příjemně houpavé, ale rozhodně tady nejsme sami. Vystoupali jsme na vrchol Bělašnica, 2067 metrů. Tohle je vlastně lyžařský středisko nad Sarajevem. Tady vidět nový budovy, stará budova. Tamhle kuchař připravující svíčkovou k obědu. A tohle je hodně turistický místo. No. Tady se vlastně koukneme na Sarajevo a naše putování tady skončí. Do budova z olympijských dob, jak je vidět svýmu účelu, už jako dávno neslouží, ale je to teda v brutálním kontrastu se vším ostatním, protože když se člověk podívá tamhle dolů, tak tam už je nová vesnice lyžařská, přesně v alpském stylu, sypou se sem prachy. Tamhle dálce je Sarajevo. Tak sem už bych nechodil dovnitř.
Už není zdravý rozum. No, urbex odsaď pocať. Pane kuchař, co bude dneska obědu? Dneska se odběreme svíčkou na smetaně. Já snad to vydržím. Zapnu zuby. Nějak se potlučem. No, jak to dáme. Z Bělašnice jsme vyrazili směr Babindo a pak na Sarajevo. Vybral jsem nejkratší cestu. Cestu, která vede po modré, červené i černé sjezdovce. Na kameře to vypadá celkem obyčejně, ale to klesání je místy opravdu brutální. Nejpřísnější asi toto místo. Zařazená redukce, druhý rychlostní stupeň a i přesto auto zrychlovalo a bylo potřeba občas přibrzdit i nohou. Slyšíte ten motor? Tady bych se s autem bez redukce asi trochu bál o brzdy. Po sjetí sjezdovek nás postupně malebná lesní cesta dovedla až do úplně jiného světa. Do moderní turistické vesnice Babindo, kde náš výlet končí.